Session. Everybody was running pretty good, even 1 meter high. Kids were doing tens and pretty many double corks, and the kicker was pretty awesome. I like it. Kicker byl dobrý, akorát se furt měnil, skoro každou jízdu, jak ho shapeovali, tak se to různě měnil ten skok. Ale největší problém jsem měl s tou rychlostí, kdy prostě do toho pršelo, bylo to mokrý, do toho to solili. A prostě člověk jel na skok a vůbec nevěděl, jako nic, jako skočím tak na table, nebo možná zadopat, nebo tak určitě, víc.